Ve spoustě videí vysvětlují celou řadu problémů, se kterými se musí investor poprat, chceli být úspěšný. A řešením je vždycky pravidelné a dlouhodobé pasivní investování do globálních ETF s nízkými poplatky. Je to takový můj evergreen. A občas na to někdo zareaguje názorem, že pasivní investování je pro investory, kteří tomu nerozumí, nechtějí se vzdělávat a jsou líní. S tím zásadně nesouhlasím. Studiu investování věnuji obrovské množství času. Mám o tom už přes 180 videí. A pasivní investování považuji za nejlepší způsob pro většinu lidí, jak investovat. A pasivní investování jsem si nevybral proto, že bych tomu nerozuměl a nechtěl se vzdělávat, ale právě proto, že investování rozumím. Pro pasivní investování hovoří obrovské množství důkazů a výzkumu. Ale posuďte sami, protože v této epizodě se podíváme na 7 výhod pasivního investování. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy vítejte v investičním Bramboře. Výhoda číslo 1: Pasivní investování je časově nenáročné. Pasivní investování vám může zabrat klidně i jenom 5 minut měsíčně a existují i služby, za pomoci kterých lze pasivní investování zcela zautomatizovat. Jen si nastavíte trvalý příkaz a nemusíte dál nic řešit. Pasivní investování vám zabere jen naprosté minimum času a vy se můžete soustředit na jiné důležitější věci ve vašem životě. Oproti tomu, kdybyste chtěli investovat aktivně, což je tradiční přístup k investování, strávíte velkou spoustu času výběrem akcí. Pravděpodobně budete pročítat výroční zprávy celé řady firem Odhadovat jejich budoucí zisky, diskontovat je a hledat správné investiční příležitosti. Nakoupené firmy musíte hlídat a zároveň byste měli sledovat situaci na trhu a sledovat makroekonomický vývoj. Což je časově ohromně náročná činnost, která vyžaduje nadšení pro věc. Musí to být pro člověka koníček. Pro většinu lidí je takový přístup k investování naprosto nemyslitelný a proto je pro ně pasivní investování lepší. Výhoda číslo dvě. Pasivní investování je velice levné. Každý fond má nějaké provozní náklady na zaměstnance, administrativu, náklady na obchodování, daně, audity a samozřejmě chtějí vydělat. Pasivní investor investuje do ETF fondu, jejichž poplatky se pohybují z pravidla okolo 2% ročně, což je velice nízké. Pasivní ETF má totiž nízké náklady na provoz. Zpravidla jen sledují index, což zvládne počítač a nemusí tedy platit drahé portfolio manažery a analytiky. Pasivní fondy obvykle málo obchodují a mají tedy nízké transakční náklady a daně. Oproti tomu aktivně zpravované fondy mají vysoké poplatky, často okolo 2 až 3 ročně, což je desetinásobek oproti pasivnímu ETF. Není divu, když musí platit drahé portfolio manažery, kteří hodně obchodují. S aktivním investováním jsou taky často spojené vstupní a výstupní poplatky a poplatek za zhodnocení. Může se zdát, že poplatek 2% není vysoký, ale to je omyl. Když srovnáte dva fondy, které mají před poplatky stejný výnos 8% ročně a jeden bude mít poplatek 2 desetiny a druhý 2% a do každého budete investovat 1000 korun měsíčně po dobu 30 let tak v levnějším fondu budete mít nakonec 1 356 000 a v druhém jen 974 000 korun. To je rozdíl 382 000 korun. I domněle nízký poplatek může tedy výjít velice draze. Existuje samozřejmě argument, že vysoký poplatek nevadí, když nám fond vydělá více peněz. To je pravda, akorát, že dopředu bohužel nevíme, které fondy to budou a neexistuje spolehlivý způsob, jak je vybrat. A ačkoliv normálně za více peněz dostaneme lepší a kvalitnější produkt, tak u investování to neplatí. Studie firmy Morningstar, která už desítky let analyzuje podílové fondy, dospěla k závěru, že fondy s vyššími poplatky dosahují v průměru horších výnosů. Je to jako čurat proti větru. Čím vyšší poplatky fond má, tím těžší je jeho úkol přinést zhodnocení nad tyto poplatky. A tak nejlepší, co může investor udělat, je vyhýbat se investičním strategiím a produktům s vysokými poplatky a dát přednost pasivnímu investování do ETF, kde jsou poplatky velice nízké. Výhoda číslo 3. Pasivní investování je bezpečnější. V investování je diverzifikace král. Při diverzifikaci rozkládáme naše rizika. Když vsadíme všechny peníze na jednu akci, jedno odvětví, jednu zemi nebo region a nevíde to, tak máme smůlu a už se ze ztráty nemusíme nikdy vzpamatovat. Když ale peníze investujeme do globálně diverzifikovaných ETF, tak je rozložíme mezi stovky až tisíce akcí ze všech odvětví podnikání a různých zemí a regionů a tím riziko špatného výběru eliminujeme. Máme prakticky maximální diverzifikaci, maximální rozložení rizik a ani neúspěch celé řady firem a odvětví a trhu nás nezničí protože budeme mít úspěch s jinými akciemi v jiných odvětvích a jiných zemích. Aktivní investoři a fondy drží typicky maximálně desítky akcí. Není totiž v lidských silách vyznat se ve stovkách či tisících firm zhromady oboru. To nezvládne ani investiční superman. Koluje fáma, že držet 20 až 30 akcí je dostatečná diverzifikace, ale není prostě možné být s 30 akciemi diverzifikovaný v 11 různých odvětvích na 50 akciových trzích. A i kdyby hlídat poctivě 30 akciových firm je práce na plný úvazek, na to nemá normální člověk čas. Někteří aktivní investoři tvrdí, že diverzifikace ředí naše zisky, že s pár pečlivě vybranými akciemi můžeme získat vyšší výnosy. To je pravda. Problém je, že zatím nikdo nevymyslel spolehlivý způsob, jak tyto akcie dopředu vybrat. A tak aktivní investor jen s pár akciemi podstupuje riziko, že mu to nevíde a utrpí velkou ztrátu. Pasivní investor tohle riziko nepodstupuje, protože ho rozkládá. Diverzifikace však není všemocná. I široce diverzifikovaný investor si projde propady akciových trhů a bude občas ve ztrátě a konečný úspěch není garantovaný. Investování je rizikové a my toto riziko můžeme s odpovědným investováním, jako je třeba diverzifikace, pouze snížit, ne eliminovat. Výhoda číslo 4. Pasivní investování je jednoduché. Jak už jsem říkal, aktivní investování vyžaduje obrovské množství času ať už věnované vzdělávání či samotnému investování a vybírání akcí či fondu. U pasivního investování jsou vzdělání a správný výběr taky důležité, ale mnohem jednodušší. Stačí výběr zúžit na globálně diverzifikované ETF, kterých za stolik není a nejsou mezi nimi až tak velké rozdíly, takže i když vyberete špatně, nebude to nejspíš žádná velká katastrofa. A do takového ETF už stačí jenom pravidelně investovat bez ohledu na to, co se děje na trzích. Když akcie rostou, je to super, protože se vám daří a bohatnete. Když padají, máte příležitost nakoupit je levně a vydělat tak více peněz v budoucnosti, až se trhy zase spraví. Ačkoliv jednotlivé akcie, odvětví, země nebo regiony se spravit nemusí nikdy, tak globálně k tomu nejspíš nedojde. Stačí tedy pořád dokola nakupovat jedno nebo pár těch samých ETF a o nic jiného se nestarat. A to je prakticky vše. A i tento už tak jednoduchý postup jde zjednodušit. Sponzor tohoto videa, Broker XTB, přidal do své mobilní aplikace možnost sestavit si investiční plány. Do svého investičního portfolia vyberete 1 až 9 ETF, nastavíte mezi nimi poměry a jedním kliknutím je můžete všechny nakoupit. Jakmile si tedy sestavíte vhodné dlouhodobé investiční portfolio, nemusíte každý měsíc přemýšlet nad tím, kolik peněz do kterého ETF budete investovat. Už to máte vyřešené. Pokud máte portfolio složené z více ETF, musíte normálně každý nákup provádět zvlášť. A i když to zabere jen pár minut, je to občas otrava. Někdy na to prostě není čas. S investičními plány je to záležitost jednoho kliknutí. Přičemž nákupy lze dokonce plně zautomatizovat. Takže se provádějí opakovaně sami. My tak můžeme investování úplně vypustit z hlavy a nijak nás nebude zatěžovat. Investujeme na dovolené, v práci, když jsme nemocní, nebo i když zrovna nemáme náladu. A co je na tom nejlepší? Za obchodování ETF neplatíte do 100 000 eur měsíčně žádný poplatek. Obvykle se taky za podobné služby platí roční poplatek za zprávu portfolia a jak už jsem říkal dříve, mají poplatky zásadní vliv na naše investice. U investičních plánů není žádný poplatek za zprávu ani za evidenci aktiv. Jediný poplatek, který nejspíš budete platit, je poplatek za směnu měny, který je půl procenta tam a zpět, čili dohromady 1%. A platí se jednorázově, nepravidelně. To je za automatické investování velice přijatelný poplatek. Jak investiční plány XTB fungují a jak si je nastavit, ukazují detailně v tomto videu. Odkaz na něj najdete pod videem. Výhoda číslo 5. Pasivní investování je vysoce výnosné. Kouzlo dlouhodobého pasivního investování spočívá v tom, že kopírujeme návratnost akciových trhů. Ty sice kolisají, stagnují a někdy i padají, ale dlouhodobě jdou nahoru. Relativně spolehlivě a s nízkými poplatky, tak zachytíme výnos akcí jako takových. Získáme tzv. průměrný výnos trhu. Proti tomu se však celá řada aktivních investorů ohrazuje. Kdo by se spokojil s průměrem správný investor chce nadprůměrný výnos. A zde narážíme na zásadní problém. Naprostá většina investorů nedosáhne ani průměrného výnosu trhu na to, že aby ho překonali. Víme to, protože k tomu máme hromadu dat a statistik. Výzkumníci do nich nahlédli a porovnali výsledky jak amatérských, tak profesionálních investorů s vhodnými pasivními benchmarky a zjistili, že aktivní investoři za nimi v drtivé většině případů zaostávají. Důvodu je několik. Uvedu dva. Za prvé, investoři si myslí, že jsou chytřejší než trh, což je velice naivní představa, protože trh je kolektivní inteligence všech investorů. Díky svému chytračení si většina aktivních investorů kazí své investiční výsledky. Výzkumy zjistili, že lidé se takto připravují zhruba o 2% zisku ročně oproti tomu, kdyby investici jenom pasivně drželi. Říká se tomu mezera v chování. A druhý důvod, aktivní investování je nákladné. Časově i na poplatky, i na daně. Tyto náklady ubírají další zhruba 1 až 2% z výnosu ročně. Je to jako běžet s kovovou koulí na noze. Čím vyšší náklady, tím menší šance je, že závod vyhrajete. Přičemž investování je maraton, ne sprint. Spousta lidí se do aktivního investování pouští s tím, že získají nadprůměrný výnos nebo nižší riziko a dopadne to bohužel přesně obráceně. Málo kdo dokáže opakovaně a dlouhodobě porážet trh. Výjimky existují, jako třeba Warren Buffett. Ale jsou to jen výjimky. Pravidlem je, že aktivní investor má horší výnosy než pasivní. Vyšší návratnost než trh je anomálie. Dopředu navíc úspěšné fondy a investory nedokážeme spolehlivě odhalit. Ty úspěšné vidíme až s odstupem času a výzkumy bohužel ukazují, že jejich úspěch obvykle nepřetrvává do budoucna. Aktivní investoři sázejí na vysoké nespolehlivé výnosy a prohrávají, protože, a cituji Morgana Hausla, Složené úročení nespoléhá na vysoké výnosy. Obyčejné průměrné výnosy, udržované bez přerušení po co nejdelší dobu, zvláště v dobách chaosu a zmatku, vždycky vítězí. Poctivý pasivní investor bude v dlouhodobém horizontu 30 let patřit mezi 10 nejlepších investorů na planetě. Jestli tohle není výnosné, tak už nevím co. Výhoda číslo 6. Pasivním investováním se vyhneme vrozeným omylům našeho mozku. To je to chytračení a mezera v chování, o kterých jsem mluvil. Lidé a naši předci žili po stovky tisíc let jako lovci a sběrači, a naše mozky a chování se vyvinuli tak, aby nám pomohli přežít v přírodě za celé řady nebezpečných situací. Díky zemědělské, průmyslové a vědecké revoluci jsme však během několika málo tisíc let naprosto změnili způsob našeho života. Zatímco náš mozek a myšlenkové pochody zůstaly stejné, protože neměli čas se přizpůsobit. Máme v hlavě ten samý hardware a software, jako měli lovci a sběrači před 50 tisíci lety, avšak žijeme v moderní společnosti. A jsme k tomu naprosto nedostatečně vybavení. Reakce, které nám v buši zachránily život, jako utéct při zašustění keře, protože se tam může schovávat lev, nám ubližují na akciových trzích, kdy panicky ze strachu před ztrátou prodáváme všechny investice. Často zbytečně. Celé je to komplikované tím, že si špatné jednání neuvědomujeme, protože si naše pocity a emoce racionalizujeme. Náš mozek vytvoří rozumně a logicky znějící důvody, proč zrovna teď není dobrá chvíle investovat, nebo proč teď musím rychle všechno investovat do jedné firmy. Často na tom není vůbec nic racionálního jenom náš nás vlastní mozek balamutí. A tak nejlepší, co můžeme udělat, je odprostit se při investování co nejvíce od našeho vlastního rozhodování. Mít systém a řídit se jasnými pravidly, ne pocity a zkreslenou logikou. Pasivní investování nám v tom pomáhá na mnoha frontách. Nemusíme hádat, kdy je správná doba investovat. Investujeme totiž pravidelně, bez ohledu na to, co se děje. Nemusíme hádat ani zjišťovat, která investice je nejlepší. S široce diverzifikovaným ETF investujeme do všeho a rozkládáme tak riziko, že vybereme špatně. Jednoduchost a repetitivnost pasivního investování tak hraje v náš prospěch, protože se nenecháme uklamat naším největším nepřítelem sebou samým. Výhoda číslo 7. Pasivní investování je pro každého. Nikdy v historii nebylo jednodušší a levnější investovat do akciových trhů než dnes. Technologie způsobily demokratizaci investování. Firmy jako Vanguard a BlackRock nabízejí skvělé investiční produkty, široce diverzifikované pasivní ETF, o kterých předchozí generace neměly ani ponětí. Vlády vychytaly regulaci v oblasti investování a investoři jsou chráněni jako nikdy v historii skrze celou řadu opatření a pojištění. Investovat jde už od pár set korun měsíčně a bariéra prostup tedy značně klesla. Roboporadci a broukři nabízejí automatické investování, které nám zabere naprosté minimum času a práce a to za velice dobrých podmínek, které ještě před deseti lety nebyly možné. Kdo chce dnes rozumně investovat peníze, ten má skrze pasivní investování do ETF po ruce nástroje jako nikdy dříve. Nikdy nebylo tak snadné zhodnocovat dlouhodobě úspory jako dnes. Nepromarněte svou příležitost čekáním a odkládáním investic na později jak říká prastarečínské čínské lidové přísloví, nejlepší chvíle investovat byla před 20 lety. Druhá nejlepší je právě teď. Pokud chcete vědět více, tak pod video dám k jednotlivým výhodám odkazy na další videa, kde jdu více do hloubky a ukazuju více důkazů. A pokud vám má videa pomáhají dělat lepší investiční rozhodnutí, budu moc rád, když mě podpoříte skrze členskou sekci na Buy Me a Coffee. Odkaz níže. Za odměnu získáte celou řadu výhod, včetně hromady bonusových videí. Moc vděčný budu i za libovolný příspěvek přes QR kód a děkuji všem, kteří mě tímto způsobem už podpořili. Uvidíme se v příštím videu a pamatujte, kdo umí hospodařit s penězi, ten prožije bohatší život. Bye bye!